Vítejte u středečního novinkového souhrnu, bylo by asi nošením dříví do lesa opakovat, že středo je kritický den, ano je to hodně, máme těch zpráv docela dost, ale to není vůbec důvod stěžovat si, právě naopak, můžete se těšit z toho, že na vás bude skáčet, skákat jedna zajímavá aktualita za druhou a hned ta první, která na vás skočí, to je fakt velká, je z Polska, je z budoucnosti a určitě jste na ní čekali, tak pojďme na to. Cyberpunk 2077 se konečně podívá na nový konzole v nativní verzi, nebo spíš podíval vzhledem k tomu, že se naplnily všechny ty předchozí spekulace o tom, že stream, který CD Projekt sliboval na včerejší odpoledne, už bude tím místem, kde se nejenom ty next gen verze nebo next gen updaty ukážou ve formě nějakého videa nebo nějakého rozboru, ale kde i výjdou a tak se skutečně stalo. Pokud se to sledovali včera s náma, tak víte, že tato zásadní informace je tady naplně a pravděpodobně, pokud vás to zajímá, tak už jste si to začali pěkně stahovat a třeba i hrát. My se o tom teďka pobavíme, protože to nejsou jenom ty next genové updaty pro Cyberpunk, ale je to i velký patch verze 1.5, jehož je právě součástí tahle nativní next genová verze, ale ten patch samozřejmě zasahuje do té hry na všech ostatních platformách, někde s nějakýma trochu výjimkama a přidává spoustu nových věcí, přidává vlastně i první DLC, tak jak to výváři sami naznačují, ale k tomu všemu se dostaneme. Já začnu tou next genovou verzí. PlayStation 5 a Xbox Series s i X, dostali svoji nativní verzi, stačí na Xboxu stáhnout update, ten se vám aplikuje na tu verzi, kterou byste tam potenciálně třeba měli staženou ve zpětné kompatibilitě s Xboxu One, všechno funguje. Na PlayStationu je to trochu složitější, vím, že kolem toho vznikla určitá taková jako situace, kdy ne úplně všichni možná pochopili, jakým způsobem to funguje, dokonce se objevují i nějaký hlasy z různých zemí, že jim to prostě přesto i jako přes nějaký ten návod nejde, tak jenom podotýkám, že ta PlayStationová verze, ta Next Genová, je vlastně jako novou hrou, novou hrou v storu, novou hrou ve vaší knihovně, dostanete ji tam tak, že buď to máte digitální P4, automaticky máte digitální PS5, anebo když máte diskovou P4 verzi, tak ji musíte strčit do mechaniky, konzole pochopí, že ji máte, ve vaší knihovně se objeví PS5 verze, vy ukončíte stahování updateu 1.5 pro starou P4 verzi a stahujete PS5 verzi, která už ten update má v sobě. Tohle najdete na internetu, ale chtěl jsem tady říct, protože i vy, naši diváci, jste se na tohle ptali. Co přináší? Tak v tom ohledu toho jako next genu, nebo tedy posunu na ty nové konzole, jsou to samozřejmě dva módy zobrazení. Dva obrazové módy, nebo grafický módy, chcete-li. Je to klasika, to znamená režim výkonu a režim kvality, i když ten je ve hře nazvaný ray tracing. logicky tyhle ty módy mají odlišné rozlišení, frame rate a samozřejmě ty efekty. Když bychom vzali ten režim výkonu, tak ten slibuje 60 FPS, ale i podle tabulky, kterou sami lidi z CD projektu poskytli, tak je tam malým písmem v závorce napsáno, že může docházet občas k nějakým opadům těch snímků, takže to negarantují, jakože že je to úplně číslo, který by se nikdy nikam nepohnulo a můžou tam přijít nějaký dropy. Co už neříkají v té tabulce, a to mi přijde takový trošku shady, je to, že u rozlišení je v té tabulce oficiálně napsáno 4K, ale když si přečtete ten blok, který samozřejmě vydali na stránkách Cyberpunku, tak tam je napsáno, že to je dynamický rozlišení a pak je to i ve hře napsaný v té vysvětlivce. Takže je to dynamický rozlišení do 4K, to znamená, že může v některých scénách při zachování těch 60 FPS klesat tak, aby to všechno se to zvládalo. Uh, tohle to platí pro PlayStation 5 a Xbox Series X a na Xboxu Series S, který je méně výkonný, tak tam je jenom jeden režim, ten se jmenuje taky výkon, proto ho zmiňuji teď, ale je to režim výkonu, který má 30 FPS a 1440p, takže já bych očekával spíš nižší rozlišení pro to, aby to mělo víc FPS, ale takhle se prostě výváři rozhodli. Pokud vás zajímá, jak ty verze vypadají, tak na oficiálním uh, YouTube kanále Cyberpunku jsou dvě dlouhé videa z PlayStation 5 a Xboxu Series X, nikoliv SCo chybí. Uh, tam se můžete podívat, jsou to podobné scény, místa až v schodný scény, řekl bych. Můžete prostě se podívat, jak to vypadá. A jsou to velkory se dlouhý videa, mají půl hodiny v obě, takže máte možnost si opravdu proskoumat, jak to, jak to funguje. Co se týče ray tracingu, respektive toho režimu kvality, tak tam samozřejmě je to hodně ovlivněné těma FPS, -kama, protože v tomhle režimu na obou těch konzolích je pouze 30 FPS, ale máte 4K a máte ray tracing. I v té ukázce je to ostatně i vidět, že opravdu to vypadá celkem fajn. Na druhou stranu, když jsme tady zkoušeli, tak jsme si říkali, že možná 60 FPS bude vítězit. Minimálně u nás tady. Uvidíme, jak to budete mít i vy. No a teď k tomu peči. Ten peč je fakt velký, jak říkám, ten se pojí už se všema ostatníma platformama samozřejmě, takže ať je to stará generace konzolí, ať je to PC, samozřejmě i tyhle verze budou pak aplikované na Stady nebo na Lunu, kde je k dispozici uh, taky Cyberpunk. A těch změn je fakt hrozně moc. Já začnu úpravou apartmánu, to výváři vlastně označili jako jedno z prvních DLCček, byť je to prostě nová funkce. Uh, máte možnost si váš apartmán, který máte, v té mega budově ten základní apartmán, a máte se možnost trochu upravit, je tam šest připravených nějakých stylů, zaplatíte peníze a ten styl se aplikuje do toho vašeho apartmánu, ale zásadně nic jako velkého se tam nemění. Každopádně vy máte možnost konečně pronajímat taky nový apartmány. V dalších distriktech tohohle z toho města za příslušnou cenu na internetové stránce, podobně jako v GTAčku online, si prostě koupíte respektive jednorázovou, jednorázovou splátku nájemného, pořídíte prostě tenhle ten apartmán a bude vás. Do těch apartmánů, zejména těch nových, teda, tam přibyly i takový jako polointeraktivní nějaký funkce, můžete zapálit svíčku nebo nějakou vonou tyčinku, pardon, můžete zahrát kytaru, to bylo vidět v tom streamu, který jsme pro vás měli. Takže to je takový jako fajn, pěkný, ale do té hratelnosti to příliš nevstupuje. V tom samotném bytě pak ještě máte další možnost, další takovou novinku, a to, že když půjdete na záchod nebo do koupelny k zrcadlu, případně v jiných bytech k jakémukoliv jinému zrcadlu, tak samozřejmě měníte vzhled vaší postavy, ať je to Vincent nebo Valerie, je to někomu minimálně jako překvapilo, že se takhle jmenujou, ale skutečně to není jenom V, ale je to Vincent a Valerie. Tak máte samozřejmě možnost klasicky si upravit třeba obličej pomocí nějaké kosmetiky, ale výváři přidali i tu možnost skočit zpátky do toho editoru a vlastně tu postavu si znova celou vytvořit nebo změnit prostě její vlastnosti, které byste si uzrcadla nějakýma šminkama asi nezměnili. Taky v tom bytě ještě další taková jako věc navíc je, že když vezete do sprchy, tak jednak budete konečně nahatý, nebudete mít žádný oblečení, ale když se dosprchujete, tak budete mít bonus, budete mít bonus v podobě nějakého jako, jak se mu říká, osvěžení nebo, nebo prostě nějaká jako regenerace, takže se vám bude rychle zvyšovat zdraví do 60% v soubojích. Když se vyspíte, tak budete mít podobný bonus, to je 20% nárůst zisku zkušeností, takže když se vyspíš, máš, máš víc XPček a nebo si můžete udělat kafe a tím dostane vaše hlavní postava taky bonus na staminu a případně rychlost její regenerace. Další DLCčko, to se týká zbraní, takže ten obchod Second Amendment dostal nějaký jako rework jednak vypadá vizuálně trochu jinak ale zároveň mu taky funguje jinak sklad s tím se pojí další novinka můžete přetočit čas teďka v Cyberpunku když ho přetočíte, tak po 24 hodinách se změní nabídka tohohle toho obchodu s těma zbraněma a najdete tam dvě novinky. Ta první, ta se jmenuje Ambra, je to od Dara Polytechnik společnosti a druhá pistol je Guillotine od Budget Arms. Taky tam jsou v dispozici čtyři nový zaměřovače a deset ústěvých brzd pro pistole, pušky i samopaly. Co se týče hratelnosti, ta se samozřejmě změnila, tak ne úplně na všech platformách, to je stejný, tady jsem právě narážel na to, že tam je určitý háček. Na P4 a na Xbox One nedostanete novinku v podobě lepšího chování davu lidí. To znamená toho, jak reagují obyvatele Night City na to, když vystřelíte, nebo jak policie reaguje. Prostě tyhle ty masové davové věci by podle té tabulky, kterou máme k dispozici, nemělo na P4 a Xbox One být vůbec k dispozici. Na těch nových konzolích, na PC a na těch streamovacích platformách ano. Viděli jsme v tom streamu třeba i takovou akci, kdy před nějakým klubem se strhla nějaká mela, i když asi jí způsobili jako hráči, tak dva vyhazovače vyběhli ven a začali tam pacifikovat. Takže i tohle tam tohle tam je. Když se dostanete do křížku s někým, tak narazíte na lepší bojovou umělou inteligenci, takže uvěřitelnější chování, kryty, pohyby těch vašich nepřátel, mělo by to být prostě takový realističtější. Můžete házet nože, to je další takovou věc, uh -huh. taková věc, který výváři věnovali docela dost pozornosti, takže můžete hodit nůž, můžete ten nůž pak sebrat nebo si počkat na to, až se vám vrátí zpátky do vaší výbavy, takový bumerang, oni říkají kybernetický, tak to tam taky bylo vidět. Vylepšená byla fyzika aut i motocyklů, takže se líp chovají líbí brzděj, uh, můžou dělat nějaké nový smyky nebo nějaké uh, nějaký, uh, burnouty a můžou se točit prostě v koblihách kolem dokola. Uh, Výváři to pak popisovali blíž v tom, v tom textu, že uh, lepší redistribuce hmotnosti a že prostě máš víc jako pocit, že to auto je skutečně nějaký těžký auto, že to není jen prostě nějaká digitální krabice, která jezdí po silnici, taky se využívá spojka. Takže i to přidává tomu pocitu. A uh, i okolní uh, auta samozřejmě mají aplikovanou tu novou fyziku, i vlastně to nový Chování, takže v nějakých kritických situacích se ty řidiči prostě chovají trochu líp. Další velkou věcí to je systém perků. Ten totiž výváři kompletně přepracovali, takže když zapnete tu 1.5 verzi, tak máte všechny perky sundaný a vlastně si můžete, spíš musíte je naházet znova, musíte se znova zvolit. A to udělali proto, protože některé perky úplně vyškrtly, proto se jim prostě nezdály dobrý, spoustu z nich změnili ve smyslu toho, co jako mají dělat nebo jaký mají efekt. A říkají výváři, že jim přijde, že teď je to logičtější, že ty efekty jsou víc poznat v té samotné hře a že je to samozřejmě za další oblast, kterou by hráči měli proskoumat sami, najít si vhodně nějaký, nějaký build, kterým prostě vyhovuje. Takže i to tam je. Uh, co tam ještě dál? Pak ještě tam je. Uh, jsou tam různé opravy v questech, to jsou spíš takové ty obecnější věci. Tam prý údajně i nějaký nový překvapení budou. Uh, co je důležitý, tak máte možnost konečně odmítnout telefon a když vám někdo volá, takže už to nemusí zvonit, furt do nekonečna. Uh, prostě to odmítnete. Nebo když třeba přijdete k nějakému fixerovi, tak uh, vám může dát rovnou víc úkolů, který on jako nabízí. A nemusíte se k němu furt vracet tak ping pong prostě po dokončení toho jednoho a tak dále. Uh, užijete se taky třeba uh, hežší zpracování vodních ploch. A dalšího. Asi už tady je toho smyslou. dost. Je toho dost, já vymluvím dlouho. Ne, ten peč prostě je masivní, je velký. neříkám, že úplně jako panuje univerzální spokojenost, to by tady taky asi mělo zaznít, protože ne všichni jsou úplně spokojení s tím, že třeba některé opravy tam vůbec jako nejsou zanesené, nebo že pořád to město dělá nějaký brikule. My jsme to zrovna ještě nehráli, budeme se tomu věnovat samozřejmě dneska, případně v nadcházejících dnech, takže se k tomu určitě budeme vracet, ale je minimálně fajn, že to zase vyvážně kam posunuli, že tady ten next update a jenom při nějaký jako letmý s 5 nativní verze, jsem si tady seznali, že to jako vypadá vlastně dost líp než ta p 4 verze, která běžela třeba ve zpětné kompatibilitě i na tom výkonnějším systému, ale ještě neuměla ho úplně zcela docenit. Je to tvoje. Pojďme na další novinku. Je neméně závažná, i když o poznání stručnější. Povídat si budeme o tom, že společnosti Netflix a Take-Two Interactive oznámili, že připravují filmovou adaptaci Bioshocku. Doprovodný obrázek, který se objevil k tomu oficiálnímu tweetu, přitom poměrně jednoznačně naznačuje, že se vydáme do podmořského města Rapture. Nemáme k dispozici moc podobností, proto jsme určitě zali za vděk nějakým střípkem, který se objevil například v článku magazínu The Hollywood Reporter, který tvrdí, že ten obchod se připravoval skoro rok, trvalo to poměrně dlouho. Zatím bohužel nevíme, kde se toho projektu ujme v roli scénáristy nebo režiséra. A kromě těch jmenovaných společností u projektu figuruje ještě co by producent, taky studio Vertigo Entertainment. Bohužel, jak už jsem naznačil, těch novinek oficiálních se nám v tuhle chvíli skutečně nedostává, tak stojí za připomenutí jiná velice důležitá věc, a že sice samozřejmě nejde o první pokus natočil film podle Bioshocku. Už v květnu 2008 se Take Two Interactive spojili tehdy s Universal Studios a ten oznámený snímek měl natočit režisér Gore Verbinski, který stojí například za sérií Piráti z Karibiku a nebo třeba animákem Rango. Scénář tehdy chystal John Logan, který má na kontě například hity jako Gladiator, Letec nebo Skyfall, některý z nich co by spoluautor vždycky jediný scénarista. Ta hollywoodská adaptace tehdy byla plánovaná tak, že by měla do kin dorazit v roce 2010, se samozřejmě s odstupem těch mnoha let se zdá být docela úsměvný. Kvůli obavám o vysoký rozpočet, ale byla jí příprava docela brzy pozastavená. Verbinsky se pak pustil právě do natáčení Ranga a na křesle režiséra ho měl vystřídat Juan Carlos Fresnadillo, zatímco původní zamišlený režisér, tedy Vrbinsky, měl zůstat v roli producenta. Na tom projektu se dál nějakou dobu pracovalo, ale bohužel panovaly znační obavy o jeho vysoký, vysoký zamýšlený rating. Po Watchmenech se totiž studio zdráhalo napumpovat dalších 200 milionů dolarů do filmu, který bude určený jenom pro dospělý publikum. Vrbenský nakonec z tohoto toho důvodu úplně odešel, ten projekt opustil. Universal hledal dalšího režiséra, který by dokázal ten film natočit za méně peněz, ale s tím pro změnu nesouhlasil Ken Levin, co by otec série Bioshock, a taky potažmo společnost 2 která samozřejmě drží ty práva, která spadá pod Take-Two Interactive. Levin nakonec celou tu adaptaci raději vetoval, než aby podle svých slov musel přistoupit na nějaký další kompromisy. Později dokonce naznačil, že filmový studio Nechtělo nezbytně vyprávět ten stejný příběh jako některá z her, nebo třeba ta původní hra. Údajně se studiu líbilo to prostředí, svět hry, ale zřejmě už ne tolik postavy nebo ta zápletka, jako taková scénář té hry. Prozradil taky, že měl schůzku s jedním nejmenovaným, velmi talentovaným a slavným režisérem. Jehož první otázka byla, a to mě skutečně pobavilo, zda se ten film musí odehrávat pod vodou, což myslím nejlíp svědčí o tom, jak si často lidi od filmu, aniž by to mysleli zle, můžou uh, představit. Takovou volnější adaptaci a tu práci s nějakou takovouhle značkou. Ta byl, Ken Levin zjevně nikdy nestratil naději, že ten film vznikne, ale vždycky říkal, že to podmiňuje tím, že bude dobrý a že bude především věrný předloze. Tak můžeme jenom doufat, že se teďka ta jeho ambice naplní, a já samozřejmě závěrem jenom doplním, že studio Cloud Chamber v tuhle chvíli už několik let vyvíjí další díl té herní série. Co z něj ale vyleze, to můžeme zatím jenom hádat. Pochopitelně v těch uplynulých měsících jsme se tady opakovaně nevěnovali těm nejrůznějším únikům, spekulacím náznakům antarktickým dobrodružstvím, borealis a podobně. Tam asi nemá smysl teďka zabíhat. Nicméně pár let asi budeme ještě čekat, než se něčeho dočkáme od Netflixu. Bohužel. No, na co už nemusíme čekat, i když tady přišlo nějaké odložení o 12 dní, tak je konečně start druhé sezóny v Call of Duty aktuálním, to znamená jak ve Vanguardu, tak i ve Warzone, který je na to nalepený. 14.2. po těch 12 odložených dnech to všechno odstartovalo, takže nepochybuju o tom, že fanoušci z řad našich diváků už hrajou, ale pro vás ostatní, kdo třeba váháte nebo nevíte, co tam přišlo nového, tak tady pro vás mám takový krátký souhrn a bude odoskat radši než, než, jak to bylo u toho cyberpunku. I když i ty pečnout tady jsou dost dlouhý, pokud bych to měl tak, tady číst, číst, tak můžu, přesně, Tak Vanguard, tedy multiplayer a zombíci. Multiplayeru budou uvedený, nebo jsou uvedený, už hodnocený zápasy, ranked matches, to znamená zápasy, ve kterých už vám jde o, nějaký váš, o, nějaký váš, o nějakou vaší hodnost nebo nějakou vaší úroveň, zápasy, které by měly mít sami o sobě nějakou úroveň. Jsou zatím jenom v betě, což je takový trochu jako vláštní, to znamená, že se ještě můžou mít nějaký pravidla, nějaký rebalance, nějakých zbraní, a podobně, ale je to tam, spoustu hráčů to chtělo, takže to výváři konečně zapracovali. Dvě nové mapy, Gondola a Casablanca. Gondola to nemá nic společného s tou, Benátkama. s Benátkama, ale má to, je, je to Lanovka. Jasně, uh, to je ten druhý možný, možný výklad. takže to je bitva prostě kolem, kolem lanové dráhy a je tam nějaký útes. Casablanca, Casablanca, město, to Jasně, je samozřejmě. Bogart, ano, přesně, to, to, má přesně takovýhle, takovýhle odkaz. Uh, protože celý tenhle ten update, nebo spíš ta, ta celá druhá sezóna, tak se točí kolem vozidel, obrněných vozidel a nejenom pozemních, tak do multiplayeru přijde nový mod, je to Arms Race, ale s vozidlama, ten bohužel teprve dorazí, je to takový ten in-season, ještě to není k dispozici, a až dorazí, tak dorazí společně s Jeepem s Willisem, Budete moci jezdit s tímhle s tím legendárním autíčkem. Můj druhý oblíbený Willis po <laughs> Přesně, máme tady furt takhle jako mnohonásobný výklad různých věcí. Pokud hrajete zombíky, tak tam přibyla nová mapa, která Maledik Maledikta, která se zná v Egyptě, je tam nový nepřítel, ten se jmenuje Zabala, The Deceiver. Jsou tam nový arény, Corrupted Lands, Eastern Desert, Eastern Desert a Hall of Truth. Máte nový zbraně, tam příběhový quest, nový artefakt, asi to, co byste čekávali o těch zombíků. Nevím, jestli je to jako fajn, naše zkušenost se zombíkama nebyla příliš dobrá, ale už nevrátil. Ne? nechci, to, nechci Takže... to nikomu brát vlastně. No a pak obecně samozřejmě pro oba tyhle módy na ploše celého toho multiplayeru noví operátoři Anna Drake, ta už tam teďka je, to je prostě vojačka, že nejí prostě msta nějaká a později přijde Thomas Bolt, popisovaný jako velice zásadový muž, který by uh, radši žil v minulosti než v přítomnosti a chtěl, aby tak měli všichni ostatní. Tak je to popsaný. já tomu vlastně moc nerozumím, co jako chce, ale prostě bude tam uh, Thomas Bond. A pak pozor, to je můj oblíbenec, Gustavo dos Santos, uh, to je Brazilec, který bojuje za jako svobodu Brazílie na italské frontě druhé světové války okay. a pozor, pochází ze speciální jednotky Kouřící kobry. Smoking Cobras. <laughs> tak to jsem si dovolil předložit. Nový zbraně, uh, útočná puška KGM40 a taky lehký kulomet Whitley, uh, Sekera a samopal Armaguera 43. Pokud znáte Warzone, tak na kaldeře je nová chemička, protože celý téma toho Warzone teďka se točí kolem chemikálie Nebula 5 nebo Nebula V. Uh, máte k dispozici nový mod, což je Caldera Clash, je to taková variace na Team Deathmatch a přibude taky Rebirth Iron Trials, od Binoxu, na tom dělal Binox. A je to speciální hardcore mod, říkají. Došlo tam k úpravě nějakých atributů, včetně třeba TTK, to znamená času nutného pro zabití nepřítele. A hlavně tady máte zbraně z Black Ops Cold War. Takže je to jako ve Warzone, ale samozřejmě pořád ještě se to jako dotýká mm -hmm. té předchozí velké hry, která dělala téma tomu Warzone a teď bez ohledu na to, že teda už je to Caldera a Pacific a druhá světová válka, tak pořád tam takhle proniká ten, ten prostě no to, co bylo tématem Black Ops Cold War. Ta hra bude rychlejší. No a pak obecně ještě pro Warzone zpátky máte možnost použít balón, pomocí kterého se dostanete zpátky do vzduchu a můžete vlastně jako znova seskočit Jasně. na tu mapu, takže se dostat prostě někam dál, to je třeba v Apexu, docela často bych řekl, se to dá používat, tak to bude i tady. A protože jsou tady ty obrněné vozidla, tak dostanete bombardér, budete moci lítat bombardérem nad mapou, používat třeba nový perky, právě třeba střelbu z toho spodního kulometního hnízda bombardéru. Jo. To vypadalo docela super. Takže, super, takže, super, takže já, takovýhle, takovýhle, záležitosti. I na to se asi podíváme a nějaký důležit, pravda, někde, by někde jako asi ve Vidcastu nebo, nebo, stream, nebo, tak, nebo, možná nějaký stream. Dobrá, tak pojďme na další novinku, v ní se vydáme do Texasu a budeme čelit masakru, protože texaský masakr chce podle autorů změnit asymetrický horory, posunout okay. na další úroveň. Řeče pochopitelně o hře Texas Chainsaw Massacre, která byla oznámena loni v prosinci při příležitosti akce Game Awards. Stojí za ní společnosti Gun Interactive, to jsou spoluvývojáři, spoluvydavatelé pátku 13. a tím druhým týmem, který pracuje na texaském masakru, je Sumo Nottingham, neboli divize Sumo Digital CDC v Nothinghamu. O tom titulu samotném jsme se při tom představení mnoho nedozvěděli, víme, věděli jsme, že je inspirovaný tím původním filmem z roku 1974 a věděli jsme, že půjde ano o další asymetrický multiplayerový horor, přičemž autoři nám slibovali autentickou podobu, skvělej zvuk, nový přístup k hratelnosti. Nicméně na nějaké další podrobnosti jsme si museli počkat. No a to a právě až do této tý chvíle. Mimochodem, když už byla řeč o tom, a o té autentické podobě, autentickém prostředí, tak já jsem se začal do jednoho ze starších blogových příspěvků, který vyšel buď začátkem ledna nebo dokonce už koncem prosince a tam mluví o tom, která i třeba Flóru se snaží zvětšit do nejmenších detailů, vyrazili přesně do těch míst, kde ten no, uh, příběh uh, ne, se, ten obchodě, uh, se odehrál. Ne, ne, ne. A tam <laughs> jako fotí prostě kitky, jednou, že <laughs> <na nějaký laughs> slunečnice a tak a nahrávají zvuky a tak jako, že fakt to myslí jako super vážně. Vlastně si ani nejsem jistý, jestli pro hru toho typu je takováhle preciznost nezbytně nutná, ale to nevadí. Pojďme se podívat na ty novinky, které odhalili prostřednictvím svého oficiálního blogu a novýho příspěvku. No a v tomto tom čerstvém příspěvku vývojáři naznačují, jak se právě ta jejich novinka má lišit od starších podobných a vůbec jejich nejbližší konkurence. V první řadě GAN připomínají vlastní asymetrický horor Pátek 13. Už to tady padlo, který vznikl ve spolupráci se studiem Ilfonic, ale já tady musím jedním dechem dodat, že tehdy jej zcela zastínil Dead by Daylight od kanadského studia Behavior Interactive, konec konců ještě se o něm dneska budeme bavit. Pátek 13. Připomínají výváři, spolíhal na princip 1 vs 8. Jeden zabiják, 8 přeživších, kteří můžou spolupracovat a přechytračit toho zabijáka. Autoři novinky říkají, že věděli, že budou muset přijít s novým přístupem a nějakou novou struku protože asymetrický multiplayer podle, podle toho studia Gun, nebo společnosti Gun, může znamenat spoustu věcí, ale teďka si ho podle nich hráči spojují prostě s tím principem jednoho monstra, který stojí proti celému týmu slabších nějakých potenciálních obětí a jak jsem říkal, ty musí spolupracovat tak, aby toho zabijáka přerostili. A tahle formule podle autorů funguje, známe ji a funguje pochopitelně nejen ve hrách, ale taky ve filmech. Pak pokračují uh, zástupci společnosti Gun docela vtipně tak, že nekriticky nazývají pátek 13. tedy myšleno ne ten film, ale tu svoji hru průlomovým hitem, který mm -hmm. pomohl vydláždit cestu těch asymetrických multiplayerových hororů, ale rovnou dodávají, že to, co se podle nich skvěle hodilo pro tuhle hru, nemusí se hodit pro ten další titul a tím samozřejmě myslí Texaský masakr motorovou pilou. A říkají, Jason vraždil v pátku 13. sám, ale Texaský masakr motorovou pilou není podle Ganu o jediném zabijákovi a hra podle nich by to tohle to měla reflektovat. Proto oni říkají, všechny designové rozhodnutí podřizují výhradně té značce samotný, že to, co se v té hře děje a to, jak si ji představují, prostě vždycky musí vycházet z té předlohy. Prezident Gun Interactive ve Skeltner prohlásil, že nechtějí znovu dělat tu stejnou hru, tomu se chtěli vyhnout, nechtějí imitovat údajně, chtějí inovovat a přejou si posunout hranice tohoto známého žánru a proto se rozhodli pro změnu na, a zanevřít na ten, na nastávající princip a přesedlat na mechanismus nebo systém 3 versus 4. Tři zabijáci, čtyři přeživší nebo čtyři potenciální oběti, všechny mechanismy a funkce jsou postavený podle nich kolem této tý odlišné koncepce a zdůraznují, že v texaském masakru, ať už ve filmu nebo ve hře, že tu není jenom Leatherface, co by jedno obávaný monstrum, ale že se musí hráči přeživší oběti, vypořádat s celou hmm. rodinou těch zabijáků, a proto bylo přirozený mít jich víc. Po této změně začali autoři podle svých slov testovat level design, hratelnost, postavy jednotlivý a taky jejich vyvážení. Keltner říká, že mají rádi výzvu, a výzvu to představuje, vyvážit tři různý zabijáky tak, aby byly unikátní a přesto to dohromady fungovalo. Každou úroveň je podle nich potřeba vychytat, současně se ujistit, že ty un, uh, úrovně budou dostatečně unikátní, že nabídnou nějaký odlišný zážitek. No a ten poměr, stran 3 k 4 ve smyslu těch postav zapojených výváři nakonec označují za ten nejzábavnější model, se kterým v rámci nějakého experimentování přišli. Rodina je podle nich na jedné straně silná, ale ne nepřemožitelná. No a na druhé straně tady máme ty potenciální oběti, kdy říkají, že jedinec se má cítit jako zcela bezmocný, hmm. v podstatě nejen znevýhodněný, ale opravdu jako v roli nějaký kořisti, zatímco ta skupinka potenciálních obětí už má představovat nejen jako slušnou opozici, ale v podstatě nějaký nebezpečí pro toho, kdo jim jde po krku. Říkají, že jsou samozřejmě fanoušci a tak dál A já proto na to navážu a řeknu, že se považuji taky za fanouška, asymetrických hororů, hmm. navzdory tomu, že zdaleka ne všechny se nám líbily. A docela se mi i zamlouvá ten nápad na tu početní změnu těch jo. stran, to mi nepřijde špatný, ale prostě fascinuje mě, v jakých superlativech momentálně tým hovoří o pátku 13., protože ten titul vedle Dead by Daylight jako zcela propadl a oni ho tady označují za průlomový hit, který pomohl vydláždit cestu ostatním, to mi přijde no, přehnaný, no úplně jako odtržený od, od, reality. Studio Ilfony, který stálo za pátkem 13. V, kombinaci s tou společností Gun, tak ty pak nezvládli ani ten reparát v podobě, Predátora, který jsme no, testovali no, no, no. už tady na Vortexu a taky jsme něj nebyli jako diplomaticky řečeno ani trochu nadšený, ale OK, nemáme asi smysl, aby jsme k tomu přistupovali s nějakýma hmm. předsudkama. Třeba se teďka společnosti Gun a studiu Sumo Nothingem povede líp. Závěrem jenom doplním, že Texas Chainsaw Massacre míří na PC, PlayStation 5 a Xbox Series. Neznáme datum vydání, ale pokud si potrpíte na takovýto klasický tradiční horory vycházející ze slavných značek, tak byste měli sledovat taky Evil Dead The Game, na kterém pracuje společnost Saber Interactive. Hmm. Teďka se budeme povídat o Baldur's Gate 3. Jirko, chceš lepší zprávu nebo horší zprávu? No, začni to horší. Tou horší. Dobře, tak ta horší zpráva je taková, že v tiskové zprávě, která nám dorazila Sven Winke, šéf studia Larian mluví o tom, že letos, s největší pravděpodobností, Baldur's Gate 3 neopustí program předběžného přístupu. Jinými slovy, nevíde letos, ale víde až v roce 2023. Sven Winke říká: "Za poslední rok předběžným přístupu jsme se posunuli na úplně novou laťku kvality, ale víme, že mnoho hráčů čeká na skutečný datum vydání." Na druhou stranu, to vydání přijde až budeme ještě o kousek blíž ke splnění našeho vytyčeného cíle. V tuto chvíli očekáváme, že Baldur's Gate 3 opustí spustí přístup až v roce 2023. Pak v dalších ještě vyjádřeních, třeba pro Eurogamer, řekl, že jim jde o kvalitu a že prostě nechtějí na sebe jako brát, nebo nechtějí se dostat pod nějaký tlak, že by slíbili nějaký datum nebo chtěli nějaký datum stihnout, ale trpila by tím ta hmm. samotná hra. No a tím se dostáváme k té lepší zprávě, protože výváři z Larianu jsou fakt pečliví. Já myslím, že to jim nikdo nemůže ani trochu upírat, jakou lásku a péči věnovali Divinity a jakou lásku a péči věnují Baldur's Gate, bez na to, že prostě přichází s nějakýma změnama oproti předchozím dvěma dílům, který se třeba všem líbí tak, ale ta práce, láska, radost toho, co dělají, to je prostě cítit z každého videa, No, a vyšel update číslo 7, který má vyvážit tedy tuhle špatnou zprávu. Jasně. A ten update prostě zase rozšiřuje ten předběžný přístup o značnou část nového obsahu. Úplně všechno se točí kolem Barbaru. Barbar, jako nová hratelná postava se všemi možnostmi, které logicky jsou na tu postavu, která je kompletně připravená, navázaný, tak to je samozřejmě něco, co vám dá úplně jiný zážitek. Logicky můžete vybírat i z těch dvou podtříd, to je Berserk a Wildheart, tak jak je to v DND v pravidlech k dispozici. Změnilo se toho ale spoustu nadrámec opravy chyb. I tady ten pečnou ty je teda mega dlouhatánský, je na Steamu, například k nebo na oficiálních stránkách, je fakt strašně dlouhý, udělejte si k tomu kafe, je to spoustu kategorií různě rozebraných a já z toho tady vytahuju. Rychlá nabídka akcí, změněný ten hotbar, můžeš si tam přehazovat ty věci, je taky logičtější. Nové karty, postavy a celý tý tvojí družiny, zefektivnění, zefektivnění hledání v inventáři pomocí nějakých filtrů a tak dále. Nový ukazatel té iniciativy, kdo je v boji na řadě takže to se taky dostalo zase grafikům na stůl a přepracovali to. Minimapa v tuhle chvíli teď už není čtvercová, ale je kruhová, takže řekli, že to je ten ultimátní tvar, mm. který bude mít. Nové možnosti jsou boje na blízko, nová hudba, animace při kouzlení. Výváří že změnili 700 nějakých animací v té hře a 400 dalších přidali, jo? takže i v tomhle ohledu určitě nezahále. Dělají, dělají, si tu přípravu, prostě, jo? že pak budou vycházet skutečně z té LXS verze, která prostě postupně roste a obtná, a oni nevydají, nebo nejdou separátně, bych řekl, někde úplně uh, odlišný uh, ty větve, ta aktuální může být, ta vývojová někde trochu dál, ale prostě i na týdle oni musí makat, a to je jejich release v podstatě, hmm. jo? takže fakt na tom dělají, uh, dokonce třeba i nechali novina davovat vypravěče, respektive přečíst nový repliky toho stejného chlapíka, co to říká, takže jako je to takový hořkosladký, ale pokud to hrajete, tak tam už máte spoustu hodin zábavy k dispozici s Barbarem znova celý od začátku klidně a že to vyjde až 2023, tak snad to bude vyvážený tou, tou kvalitou. Zatím všechno bych řekl, vypadá dost dobře na to, abychom teď tady museli mluvit nějak kriticky, uh, kriticky vůči Larianu. Takže já se těším, držím palce, snad to dopadne. V další novince se přesuneme od fantazy ke sci-fi, vydáme se daleko ke hvězdám do vesmíru, konkrétně na pouštní planetu Arakis, protože si budeme bavídat o strategii June Spice Wars, která se dočkala první gameplay videa, respektive dokonce videí. Řeče o real-time 4x strategii, tý jsme se opakovaně věnovali na Vortexu a myslím poměrně důkladně, například i prostřednictvím takového toho obsáhlého textového preview. A i když jsme se o té hře od autorů ze studia Shiro Games dozvěděli za těch uplynulých pár měsíců letos, tak dosud jsme spatřili jenom střípky z té samotné akce. Ale to hmm. se teďka změnilo a konečně máme k dispozici pohled na tu samotnou hru, tak jaký budou hráči sledovat. Znovu představovat si ten titul, myslím, nemá smysl. Bylo by to nošení dříví do lesa. Zaměříme se přímo na ty konkrétní novinky, které se pojistím, co jsme teďka měli možnost vidět nebo se dočíst. Dvouminutová oficiální ukázka láká na částečně stylizovanou grafiku, jak už o tom autoři mluvili dřív. Díky ní má být svět Araky pestřejší, nemá působit jenom jako hromada písku nasypaná někde na zadvorkem. Video představuje naprostý herní základny, alespoň to oficiální. Můžeme sledovat jednotky Atreidu, těžbu koření, boj s Harkonneny, pochopitelně. Znovu autoři zdůrazňují v rámci toho video, protože je komentovaný, že svých cílů nemusíme dosáhnout jenom na bitevním poli, jak je pro 4X strategie typický, ale že máme se spoléhat a využít taky lést, politiku, diplomaci a pochopitelně na samém konci tohoto toho videa se nemůže objevit nikdo jiný než obávaný písečný červ. No a pokud by vám tato oficiální ukázka nebyla dost, nestačila vám, stála by se vám příliš krátká, dvě minuty, pravda není příliš, tak mám pro vás dobrou zprávu, protože magazín IGN přišel, přispěchal po vlastní ose s dalším exkluzivním videem. To má celých pět minut a jedná se na rozdíl od toho, já vím, jo, lepší bylo jasný, půl hodiny, ale je to dva a půl krát víc než ta a oficiální to je ukázka. A v tomto případě se jedná o souvislý gameplay, nesestříhaný, zatímco to oficiální yes. video je na několika místech střihnutí, takže máte možnost udělat si ještě lepší představu o tom, jaký bude průběh té hry, ale samozřejmě opět v těch základních mechanismech. No ale ani na tomto místě výčet těch novinek na konto připravený duny nekončí, ačkoliv už nebudeme mluvit o videích, protože autoři duny se pravidelně dělí o nejrůznější podrobnosti a zajímavosti, třeba na stýmu v novinkách, mm -hmm. který pro ně je takovou variací, na takový ty vývářský blogy. Minulý týden. Tu blíž představili rod harkonenů, jeho hlavní představitele přednosti a taky jednotky. Je to představení, který je určený, řekl bych, i nováčkům jo. ve světě Duny, takže spousta těch věcí bude fanouškům důvěrně známa, kdo je tato postava, kdo je tam ta postava, jakou zastává úlohu. Přece jenom ale dověděli jsme se i něco o té hře samotný, protože i výváři zdůrazňují, že podobně jako v té předloze, harkonenové spolíhají na silnou armádu. bezohlednost jsou Účel pro ně světí prostředky což se vlastně. má v té hře odrazit. Jejich vojáci mají být fanatici, kteří se nebojí smrti, kteří mají úplně vymitý mozky a některé jejich jednotky si konec konců můžeme už prohlídnout nejen právě na těch videích, ale na takovém připraveném artworku, který zdůrazňuje, jaká je role těch jednotlivých jednotek a pravděpodobně i vy teďka máte možnost ten obrázek sledovat. Už v lednu pak Shiro Games představili podobným způsobem rod a a jeho vznešený hlavní postavy tady zdůraznili, že hráč si může vždycky vybrat dva ze čtyř rádců, což pochopitelně platí i pro ty harkoniny a právě ty rádce, který si vyberete, ti ovlivní vaše silné stránky a slabiny, můžou něco zdůraznit nebo naopak něco popřít. A tradeové pro změnu spolíhají na svou politickou moc, vyjednávání čest, díky tomu se mají lépe třeba moci dohodnout s místními obyvateli z Fremeny na Arakis, mají k tomu blíž než, než Harko není. I v tomto tom případě už známe některé konkrétní jednotky, které mají být v obecném případě skvěle vytrénovaný, věrný, efektivní, ale zase poměrně nákladní, upozorňují autoři. Jinak připomenu, že titul by měl vstoupit do programu předběžného přístupu už letos na jaře no. a že Spice War jsou jednou z více her, který vydá Fancom přímo v tomto norském studiu, už několik let se pracuje taky na Open World Survivalu ve stylu Conan Exiles a jedná se v podstatě o první oficiální tituly z tohoto vesmíru po víc než 20 letech, kdy tou poslední oficiální hrou byla akční adventura Frank Herbert's Dune z, z roku 2001. Důkladně jsme se tomuto tomu vesmíru to a pravda. úplně všem existujícím hrám oficiálním i neoficiálním věnovali v průběhu loňského podzima našem nekonečném seriálu hm textem a často i videem. Přesně. A včetně peprných věcí. No, ano, i na erotické hry došlo, je to tak. Přesně. Tak teďka pojďme ke studiu Firefly autorům Strongholdu. Ti se totiž nechali slyšet takhle na začátku února zase o svých plánech do blízké budoucnosti. Mluvili o roce 2022 a přinesli docela zajímavé informace. Ještě než se k tomu dostal Nick Tenhill, což je takový jako tradiční moderátor všech těchto těch videí od Firefly, tak nejdřív zpětně chválil Warlord. Stronghold, Stronghold Warlord tedy poslední díl v této té sérii, díl, který nás vzal do Asie mohli jsme bojovat za Čínu, Koreu, Větnam a další samozřejmě, řekli, bez na to, že ta hra teda získávala spíš takový jako mírně průměrný vlncení, 60%. Bylo trochu rozpačitý. I, I šestku jsme tomu dali my, Tomáš Krajče dával šestku, tak... Přesto říkali, že to je jako fajn, potrhuje tam ty DLC, které tomu přidávali, ty, ty nějaké expanze a vzpomínali prostě na ten vývoj relativně hezky. Je to logické, je to oficiální video, těžko tam budou mluvit o něčem ošklivým. Ale pak se Nick Tenehill konečně dostal k těm plánům budoucím na rok 2022 a zmínil dva tituly. Prvním z nich je MMO RTS, už dřív loni představený, předloni představení a loni v, betě spuštěný Romance Age of Caesar, hra, o který jsme vlastně jako skoro rok neslyšeli. Spoustu hráčů se možná i začalo ptát, jako jestli to furt jako vzniká a je, ale ano, teďka je to v betě, dokonce 21. února, kdy začíná Steam Next Fest další, tak tam bude dispozici na Steamu demo, ona je hmm. to mobilní a Steamová hra, to je důležitý dodat, a na Steamu bude demo, který bude no, novější než ta beta, bude to novější build, vlastně ukáže líp, jak ta hra vypadá? V téhle hře stavíte až v 16 lidech na jedné mapě římskou říši. Jak jsem říkal, mobilní, ale i týmová záležitost. Nemá to úplně pokročilou grafiku, je to spíš jako uh, ekonomická záležitost, ale bojuje se tam taky, uh, případně můžete uh, tam uzavírat nějaké spojenectví, pomáhat si v rámci těch lidí, suroviny, uh, vytvářet obchodní stezky a tak dále. Takže tahle hra pořád existuje, pořád vzniká, ale teda ve vší upřímnosti myslím si, že to není úplně to, co by hráči od Firefly očekávali. To, co očekávají, je Stronghold. A Nick Vzniká, že skutečně začali pracovat ve Firefly v tomhle londýnském studiu na novém Strongholdu, ale nebyl nějak konkrétní. Řekl pouze, mm -hmm. že ve Firefly vždycky mají víc projektů a ano, jedním z nich je právě Stronghold, novej, nicméně teď má začít, nebo teď má běžet fáze předprodukce, takže teprve pro mě zjišťování nějakých podkladů a tak dál a ještě nějakou dobu, říkal Nick se o té hře nic dalšího nedozvíme. Ale až se budeme dozvídat, tak to budou takové ty obligátní věci, jako jak se to má jmenovat, kde to bude zasazený, k tomu se ještě dostat. To, to, to zajímá, zajímá. přesně, jaké tam budou funkce, mechanismy, grafické zpracování, uvidíme v obrázky, uvidíme videa, prostě taková ta klasika. Ale to zasazení, to je něco, co teďka hráče strašně dráždí. Po těch Warlords, který se úplně netolik jako podařili, a možná v tom i to zasazení sehrálo nějakou roli, tak hráči říkají, no tak jako, bylo by to jako dobrý, ne? Tak jako tak zpátky, tak to experimentovali, Přesně, tak, tak pojďme, protože oni to poměrně dost dlouho, Myslím, že poslední díl jako z Evropy, vyšel někdy v roce 2013, 14 něco takového, je to jako fakt relativně dlouho, takže hráči jako po to video píšou prostě v komentářích, chceme starý, dobrý Stronghold, možná i Crusader, ale spíš Stronghold, chceme to prostě izometrický, chceme to prostě zpráva hradu, pomalejší prostě všechno, jo, tak jak to má být. A tyhle ty komentáře různý, mm. ten, kdo zpravuje ten YouTubeový kanál, tak srdíčkuje, jo? Jasně. ale ostatní ne. Takže hráči si říkají, aha, takže jako všechno, co napíšeme a vy to srdíčkujete, to je to, co děláte. Vždy. Pak si samozřejmě lidi všimli, že ten Hel má vedle sebe nějaký knížky, jako pozadí tam mm -hmm. má, nebo jako, kulisu. Uh, no a jedna se týká Číny, ta knížka, další Větnamu, takže to se ještě vztahuje jako k ale pak tam je jako středověká Evropa, že jo? Takže říká, tak to je jasný, to je prostě náznak, to je hint, pak se k tomu vrátí a řekne, že to je ono, jo? Takže jako všichni tak nějak jako tušej a chtěli by Stronghold, ten klasický, asi by to bylo fajn vrátit se ke kořenům, asi by to Strongholdu pomohlo, asi by to pomohlo i Firefly, ale to je ve hvězdách. To prostě my nevíme, neví to ani výváři, respektive ty to ví, ale teprve se tak jako zjišťuje, co to vlastně přesně konkrétně bude a až přijde ten správný čas, tak se to dozvíme i my. Teď tu mám něco pro fanoušky klasických japonských hororů, ať už knižních, filmových nebo videoherních. Konec konců právě v rámci této novinky se nám to všechno pěkně propojí, protože řeč bude o kruhu. Už loni v prosinci jsme vás informovali, že Dead by Daylight se rozšíří o tenhle ten slavný japonský horor a sice okruh o tuhle tu sérii. Dozvěděli jsme se tehdy řadu věcí, ale mnoho věcí pochopitelně zbývalo teprve odhalit, včetně hry samotný toho, jak to bude vypadat, jak budou vypadat ty monstra, případně přeživší, kdo přesně tam bude. No a teďka výváři z kanadského studia Behavior Interactive, ano, řeče o Dead by Daylight, o tom úspěšnějším hororu z té dvojice Dead by Daylight pátek 13. Tak výváři přispěchali s nějakýma konkrétníma podrobnostma, taky prvním trailerem, datem vydáním oficiálním. No a pokud jste typovali, že v hlavní roli tu bude obávaná Sadako, tak máte pochopitelně pravdu. Koneckonců už to naznačuje ten podtitul nový kapitoly, který zní Sadako Rising. Řady přeživších pak rozšíří jeden člověk a je to dospělej Jojči a Sakava z původní filmové adaptace, kde byl ještě malým chlapcem, malým klukem, teďka uznávaným biologem. Autoři říkají, že kruh má do jejich hry přinést úplně nový druh hororu, psychologický horor, který se má lišit od takového obvyklého tématu slashů, z nichž ve větší části čerpali, když ano, ta jejich portfolio už je tak široký, že se dotkli i, jako řekl bych, jiných hororů než nutně jenom slasherů. Sadako má vlastní překvapivý dovednosti podle vývářů jako žádný jiný zabiják, to alespoň říká creative director Dave Richard a vy už to můžete konec konců taky posoudit z některých dostupných videí. Radost z toho DLCčka mají i majitelé práv ze společnosti Kadokawa Corporation, tým podle nich skvěle implementoval Sadako do hry a má to být kapitola jako žádná jiná. Společně s ní navíc do titulu dorazí i další rekvizity ze série Kruh, no a jednou z nich bude nepochybně například televizní obrazovka, protože tou může tahle strašidelná černovlasá, dlouhovlasá dívka vstoupit na scénu, prolez, vedrace, přímo na tu mapu. Pokud jde pak o další prvky hratelnosti, tak Sadako má být pro ty přeživší neviditelná a to až do chvíle, než se přiblíží a zaútočí, pak samozřejmě se musí zjevit, vyděsit zlikvidovat, jak byste asi očekávali. Výváři si na druhé straně pochvalují příležitost pokračovat v tom příběhu a Sakavy možnost vyprávět ho prostřednictvím videohry. Podle nich jenom hmm. dokládá, jak důležitou roli dneska v popkultuře médium videoher zastává. Ačkoliv oficiálně to rozšíření vychází až v březnu, tak první hráči už se do nového obsahu mohli pustit v rámci PTB. Někteří z nich byli pak docela překvapení a to myslím stojí za pozornost a za to, abyste se na to podívali i pěkně se zvukem, když na ně Sadoku, tak říkají, zaútočila už v hlavním menu, protože je tam prostě takový forek, takový easter egg, že zatímco vy si vybíráte, něčím se proklikáváte, spouštíte ten zápas, anebo si jenom přerozdělujete nějaký body, tak prostě ta sada v jednu chvíli, která do té doby jenom někde na pozadí a tam tak jako prostě tak na tebe vyskočí na tu obrazovku, jak by se asi očekával, jako se nečekaně přiblíží s nějakým zvukovým efektem. Na ostro začne Sadakov Dead by Daylight řádit už 8. března, ale jak jsem říkal, už tuhle chvíli jsou venku právě nějaký jako první záběry, který vychází z toho testování. Jenom taková zajímavost, když jsme tady mluvili o Bioshocku, americký remake točil Gore verbinsky ještě před sérií Piráti z Karibiku a kromě těch filmů a spin-offů a komiksů a tak dále vznikly už dřív dvě videohry. Ta první se jmenovala The Ring Terror's Realm, vyšla pro Dreamcast v roce 2000 a ve stejném roce se fanoušci dočkali taky hry Ring Infinity, ale ta byla určená jenom pro Wonderswan. Překvapivě nevyužitá hmm. značka, vzhledem k tomu, jaké je její potenciál jaká byla a je její sláva, ale zejména po tom roce 2000, to byl obrovský fenomén, to takže se vlastně divím, že i v době, kdy se Co těšili se? japonský survival horory, video herní no. horory, takový popularitě, takže to, že to někdo nevzal víc jako a nenasekal toho víc. no. se o tom psali na x a na ICQčku. Jo, době asi, jo, Přečetli jste si to v klanu a pak jste si to... Přesně, přesně. Tak, pojďme k Horizon Forbidden West. Všechno dobrý, bych řekl. Recenze hodně, hodně dobře dopadly pro Guerrilla Games a pro Sony. Ta hra vychází už v pátek, takže velký těšení a tak dále. Ale přesto Sony má takový škraloup, který se táhne už skoro rok, nebo minimálně přes půl roku. A ten škraloup se týká podivný, nejasný, možná až matoucí komunikace ohledně toho, za jakou cenu, za za jakou peněžní cenu si můžete koupit PS4 -kou verzi s bezplatným upgradem a za jakou si můžete použít tu PS5 verzi, ke které byste se takhle tady dostali. My jsme tohle téma řešili už loni. Už loni kdy Jim Ryan nejdřív oznámil PS4 verzi Horizon, Zero Do, uh, Horizon Forbidden West, uh, ale řekl, že nebude uh, jednoduchý nebo zdarma jí možnost dostat na tu PS5 verzi. Obrovský tlak prostě hráčů, novinářů a tak dále. Takže těm popřeli ten dřívější slip. Přesně dřívější slip, který tam byl, tak tenhle jsem ten vzal za svý. Takže Jim Ryan společně se Sony Couvali, řekli ano, tak dobře, ale bude se to týkat jenom těch lepších edicí, nebude to ta standardní edice, ta prostě pořád nepůjde bezplatně navýšit. To vlastně, to vlastně zaznělo a řekl to, ale nakonec pak vlastně i z tohohle vycouvali a řekli, ne, tak dobře, tak prostě standardní edice bude moci být PS5. A tam to vlastně skončilo a čekali jsme, jak to dopadne. A když v momentě přišlo to konkrétní datum vydání a předobjednávky, tak se to řešilo a teď se to řeší znova, protože standardní PS4 verze, ta stojí na český peníze 1800, pardon, ano, říkám to dobře, 1849 korun, ale má v sobě ten bezplatný update a ps 5 verze stojí 2119 korun. A to hráče dráždí a dráždí to možná i právníky. Právě ten rozdíl v těch cenách je problematický proto, protože ten vlastně update je pouze updatem a dostává tu hru na tu verzi, která je dražší, ale která nenabízí zase nic navíc. Takže v tomhle ohledu prostě hráči můžou být dost zmatený, zejména ti, kdo to nesledujou, ti, kdo prostě nějakým způsobem nevnímají ty zprávy, nechápou, že no, by to tak mohlo vůbec působí být. Působí to jako pas na ty, kteří nejsou dostatečně dobře informovaní. Chápu, ano. že to vzniklo na začátku tak, že PS5-ková, PS5-only verze, měla být prostě dražší než PS4-only verze. Ano. A do té doby to dávalo smysl, jenže v momentě, kdy se řeklo, OK, P4 verzi okay. půjde bezplatně upgradeovat na PS5, tak by dávalo smysl dorovnat i ty ceny. Samozřejmě dorovnat směrem dolů, ne? Dorovnat nahoru, ale v té chvíli to vypadá, jakože to tam Sony celý ty měsíce ponechala z toho důvodu, že si řekli: Hele, to, když si někdo koupí prostě tu PS5 a neví, že P4 může upgradovat zdarma, tak prostě si připlatí a Přesně, čau. Přesně. No? no, jenomže uh, tohle to samo o sobě je trochu blbý. Uh, jak jsem zmínil ty právníky, konkrétně to tady Richard Heck z Heglo, je to uh, právník, který se věnuje herním tématům na svém YouTube vydává různý videa. A v jednom z nich se právě tady věnoval, nebo týkal, spíš, no ne věnoval, ale jo, věnoval Horizonu. A on řekl, tohle to je samozřejmě problém, ale problém je i to, že třeba v FAQ, v často otázkách a odpovědích, které jsou navázané k Horizon Forbidden West, je vlastně stále ještě ta stará informace, že ten bezplatný update budeš moc použít nebo udělat jenom, když si koupíš ne standardní, ale tu dražší verzi. Takže jenom mezi tím, a to neplatí v tuhle chvíli, mm -hmm. to platí pro ty standardní. Že říkal, to je prostě první docela závažný Druhá závažná chyba, on říká, a to je teda jako už skoro napováženou, je to, že když seš na PlayStation 5, vlezeš do aplikace Obchod nebo PlayStation Store, dáš si filtr, aby ti to hledalo jenom p 4 verze her a vyhledáš Horizon Forbidden West, který na p 4 vychází, tak ti ho nenajde ačkoliv jiný PS4 hry tam samozřejmě ačkoliv jiný tam samozřejmě jsou. Takže ty vlastně nemůžeš z PS5 ze storu si tu PS4 -kou koupit, abys mohl udělat ten update. To už půjde skoro jako už tři ty peníze. A to už je prostě blbý, říká, říká Richard Hack. Takže jediný, kde to vlastně teda vidíte, je přímo na uh, webu, uh, to znamená v prohlížeči na PS Store. Tam je to vidět, opravdu si můžete ověřit, že skutečně tam není žádný jiný rozdíl obsahový nebo něco takového. Jsou to prostě vlastně standardní edice s rozdílnou cenou. Uh, Richard Hack říká, že by z toho potenciálně mohla být uh, nepříjemno. Protože by se tím mohly zabývat regulační nějaký úřady, on zmiňuje uh, tu Federální obchodní komisi Spojených států, ale zase říká na druhou stranu, ale oni loví jako větší ryby a nemají neomezený rozpočet, takže je dost možný, že na to třeba upozorní, ale jakože se tím nebudou zabývat. A proto on říká, tady vzniká tedy prostor pro nějakou občanskoprávní žalobu, hromadnou ještě třeba tím svým charakterem proti Sony ze strany jako těch hráčů, nikoli v těch uh, kontrolních orgánů. Ale zase říká, jako ano, je tady ten prostor, já bych se k tomu klanil, mně to přijde jako už uh, vlastně závadný nebo uh, něco, co by tady prostě nemělo být, ale právní firma, která bude oslovená, aby zastupovala ty lidi v té hromadné žalobě, se zase třeba udělá nějakou analýzu, jestli to pro ní jako je vůbec jako výhodný a že se tady prostě sekají jenom o nějaký miliony dolarů, což jako moc jako nikoho nezajímá. A Richard Heck tady udělal trochu takový faul, když jako řekl, nebo spíš použil jako jednoduchou matematiku, a on řekl: "Podívejte, jo, kdyby prostě tady bylo 20 milionů lidí, kteří si koupí tu dražší edici, tak tím vlastně jako Sony získá 20 pardon, 200 milionů dolarů navíc, ale to nejde úplně takhle aplikovat, protože takhle to nebude bude, že Ty lidi si to rozvrstvějí, Ně, jako někdo si to koupí PS4 verzi a nebude mít ani PS5 verzi, někdo si koupí nativní PS5 -kou verzi. Prostě takových lidí, aby tady vznikla taková škoda obrovská, tady asi nebude. Takže i to spíš hraje k tomu, že ta žaloba nevznikne nebo že se jí nebude chtít někdo chytit. Ale minimálně jako poukázat na to, že je to divný, že je to takový trochu jako zahranou, nějaký té transparentnosti. Je to taková docela nešikovná situace. A hlavně, že s tím se nic nedělá, nebo že to sama nekomunikuje pořádně. Jo? Takže v tomto ohledu je to prostě zvláštní. Ale co by mělo platit, a to je důležité tady teda dodat, Jim Ryan, když jako tady řekl, že dostanou toho, toho, závazku, který hráčům dali, tak ale pro další hry od nich už se týkat jako nebude. Ano, nebude se to volubil. vůbec na to vztahovat. Takže třeba nejbližší Gran Turismo 7 už to tak prostě má. Prostě nejde povýšit standardní edici P4 verze mm. bezplatně na PS5. -kovou. Oni to zpětně vzali zpátky a aplikovali to jenom na tituly, o kterých už tak v minulosti mluvili. Ano, přesně tak. U kterých se konkrétně takže, ten bezplatný upgrade zmínil. Takže pro, pro Gran Turismo i a tak dále a tak dále, ty další. Takže to už prostě zůstane, čili možná už to ani Sony nebude řešit, protože je to pro ně jako poslední případ. V budoucnu asi ne, ale toto a. je zanechalo asi takovou trochu mm. zvláštní pachuť a myslím si, že to je škoda, protože tím utrpí částečně reputace té společnosti a přece jenom těch hry, lidí, kteří časný. se můžou jako nachytat a nevědomky Určitě. přeplatit za tu hru, Souhlas. bude, bude prostě víc. Tak jo, pojďme se podívat na další novinky a tentokrát řekneme něco o tom, že fanoušci dělají remake Resident Evil Gaiden. Pokud jste náhodou o téhle hře neslyšeli, tak by sám o sobě ten titul pro vás mohl být zajímavý. Resident Evil Gaiden vyšel v roce 2001, ale pouze na Game Boy Color. Jedná se o nekanonickou hru, která vzhledem k té platformě se v mnohým odlišuje o zbytku série. Akce, ve které se vrací Leon Kennedy a Barry Barton, například sledujeme z takový top-down perspektivy a souboje probíhají v pseudo-first-person pohledu. Vidíte to monstrum před sebou, ale samozřejmě se nejedná o realistický 3D bavíme se tady o Game Boy Color. Komunita okolo této sáky ságy no Resident Evil ale pochopitelně tak silná, že nepřehlíží ani podobné tituly. No a tak se zrodil neoficiální Project Starlight, neboli Projekt Starlight, chcete-li. Jeho autoři se teďka snaží převést tenhle ten atypický titul do podoby klasického Resident Evilu. Cílem je, aby se hráč při hraní té nové verze cítil jako při hraní Resident Evil 2, aby to působilo jako takový rozšíření nebo doplnění, pokračování mm -hmm. Resident Evil 2. Počítat tak můžete s klasickými fixníma kamerovými úhlama, ovládání a nebo tradiční, skutečně staromódní grafikou. To jméno Starlight si pak projekt vypůjčil od zaoceánských lodí, respektive jména zaoceánských lodi kam je právě situovaný ten původní příběh. Ten se ovšem v klíčových momentech odporuje, odchyluje od ostatních známých skutečností a právě proto je ta zápletka považovaná za neoficiální součást mm -hmm. mytologie, není na ní pohlíženo jako na kánon, jak jsem říkal na začátku. Bohužel, momentálně se nám opět nedostává podrobnosti o týdatý komunitní novince. magazín Kot ale třeba upozornil na to, že nejde o první podobný pokus. Ten předchozí dokonce měli na svědomí alespoň z části stejní autoři, kterým se ale nepovedlo dotáhnout do zdiárního konce. Údajně kvůli rozkolu uvnitř týmu nějakým odlišným názorům na tom, jak by to měli vlastně dělat. Na druhou stranu, díky tomu máme alespoň pár dalších materiálů staršího data. U nich ale můžeme, myslím, celkem reálně předpokládat, že budou minimálně z části odpovídat těm současným snahám. Neoficiální remake zatím nemá ani přibližný datum vydání, mm -hmm. ale už teďka se můžete podívat na první poměrně pěknou upoutávku. No a pokud jste náhodou nikdy neviděli ani původní Resident Evil Guiden, tak vřele vám doporučujeme podívat se i na něj na internetu, pochopitelně ne najdete celou řadu takových těch kompletních záznamů hraní. Jeden z nich jsem vybral i do našeho článku. Jde o takovou tu jednu z těch her, kterou samozřejmě si fanoušci Resident Evilu už před těma dlouhýma 20 lety snažili splnit to přání vzít si Resident Evil sebou na cesty, ale ta technologie k tomu tehdy zdaleka ještě nedozrála a nebyla ideální. To změnila, až Resident Evil Deadly Silence pro DS z roku 2006, který už se těm klasickým Resident Evilům přiblížil vlastně poměrně nápadně. Já mám ještě jednu takovou nepříjemnost, týká se Ubisoft softu uh, a takový tý vleklý kauzy, která začala přibližně před dvěma lety, uh, vyústila v odchod několika lidí vysoce postavených, jako byl třeba Creative Director Splinter Cellu Maxim Beland, uh, Ashraf Ismail, to byl zase Creative Director Valhaly, když ten odešel spíš uh, zase z důvodu nějaký jako osobní nevěry vůči manželce. Uh, Serge Haskot, uh, ten taky byl v týmu Splinter Cellu. A těhle všichni uh, a další samozřejmě odešli z společnosti kvůli různým uh, nepříjemnostem, narčením uh, ze na diskriminaci obtěžování a tak dále. A s Ubisoftem samozřejmě se to jako vlastně táhne docela dlouho, pořád to někdo připomíná, pořád se k tomu někdo vrací a asi je to žádoucí, ale vycházím tady samozřejmě z nějaký jednostraný výpovědi a to výpovědi skupiny Better Ubisoft nebo za lepší Ubisoft, která právě ve světě těch věcí před dvouma lety vznikla. No a před rokem oni vydali prohlášení, že vlastně z těch požadavků, které oni na to vedení měli, ve smyslu zlepšení té firmní kultury, že se vlastně jako nestalo vůbec nic, že na Vůbec vedení nijak nereagovalo. A to bylo loni po nějakém roce, po nějaké době. No a teďka přišla další podobná zpráva, která říká víceméně to stejný, že po dvou dalších dnech se zase nic nezměnilo. No a zástupci téhle skupiny rozjeli na Twitteru vlákno, říkají například, že unavuje, že musí opakovaně vysvětlovat zdánlivě zřejmé věci manažerskému týmu, který je buď náhodou složen z úplných ignorantů, nebo nás prostě odmítá poslouchat to je takový jako docela plamený stanovisko, ale říkají, prostě tlačíme na pilu, protože nám tady na naší práci záleží, my tady chceme pracovat, záleží nám na lidech, se kterými tady děláme, záleží nám na hrách, který tady děláme a to je ten důvod, proč se prostě podle svých slov zoufale snaží tuhle společnost nějak napravit. To je prostě to jejich poslání. Mají čtyři základní body, ale já vlastně chápu, možná v pohledu toho korporátního jako vedení, co se tomu vedení třeba nelíbí a možná proč nejsou nějak aktivní vůči nim, protože oni samozřejmě na prvním místě, žádají to, co ještě jako by bylo pochopitelné a to, co by asi očekával každý, a to, aby přestali být chráněni manažeři, nad kterými neustále vysí prostě nějaký takovýhle jako problém, že jsou strůjcem nějakých jako věcí. oni říkají, každý to ví, každý z týmů to ví, všichni si to říkají a ty manažeři tady prostě jenom cyklují po té společnosti, když se někde znelíbí, tak jdou někam jinam, se zase vrátí jak bumerang. Takže říkají, my prostě chceme, aby tyhle ty lidi odešli a aby jako už nebyli chráněni. Ale to další, to asi už může být trochu nátlakovější a problematičtější, Protože oni říkají, my chceme, aby třeba ve vedení společnosti seděl někdo, kdo nás přímo zastupuje. A to už zavání odborama do určité míry. Říkají, chceme, aby se nastavili pravidla pro komunikaci s podobnýma skupinama v jiných společnostech, který chtějí ty stejné věci. A to zase zavání těma odborama. A rozumím tomu, jak je ta nálada v Americe proti odborům postavená a zároveň z druhé strany, kolik vlastně jako moci ty odbory pak mají, tak chápu možná Nějaký ten tlak, proč prostě Ubisoft nechce, nechce vyhovět. Rozbuškou, ale k tomuhle, z tomu článku nebo k tomu vláknu na Twitteru, mělo být to, že proběhl další interní průzkum spokojenosti těch zaměstnanců a ten prej byl jako vadný, závadný, špatný. Jednak samozřejmě, bez na to, že byl dlouhý a že nabízel spoustu jako témat a že tam mohli něco jako napsat, to bylo v pořádku, tak když přišlo to vyhodnocení, tak přišlo velice krátce po té, co ten dotazník vůbec tou společností projel a už to bylo podezřelé, protože vyhodnotit tolik prostě textu od těch lidí, by jako nešlo tak jednoduše. A uh, ředitelka oddělení lidských zdrojů Anika Grant přesto prezentovala ve videu interně uh, vlastně tři jako pozitivní a tři negativní body, zbytek jako kdyby vůbec nebyl a byla pro jako velice vágní v tom, co jako říkala. Jo? Uh, napsali jste, líbí se vám, ale žádný čísla, množství, konkrétní věci mm -hmm. a takovýhle uh, záležitosti. Tahle uh, ta skupina, Better Ubisoft, poukazuje třeba i na to, že když Anika Grant mluvila o konkrétních číslech, to znamená loni, když zmínila, že 71% lidí pracujících v Ubisoftu nemá pocit, že by někdo na pracovišti neakceptoval jejich osobnost, takhle to říct, tak ale že už jako se nezabývala těma 29%, který s tím problém mají, a to je nemalý číslo podle Better mm -hmm. Ubisoft. Takže to je prej taky další věc, která tady vlastně není nějak reflektovaná a celý to prej mělo úplně jako zabít ten dotazník, tu skutečnost, že ačkoliv se týkal těchto těch témat, jako je inkluze, jako jsou prostě jako právo na určení vlastního pohlaví a takovéhle věci, tak si měl nahoře vyplnit, ten anonymní dotazník, tak si měl vyplnit věk, a tvoje pohlaví. A to, mm -hmm. to bylo binární pohlaví, to znamená muž a žena. Takže i to bylo závadný. Čili neustále se to mele a to není jediná společnost, kde ten problém jako přetrvává, protože podobné zprávy po nějaký době přicházejí prostě i zase z Activisionu, i z Blizzardu a tak dále. A vlastně celý to je takový nějaký rozháraný. Tak uvidíme, jak to dopadne. Ta moje další novinka je taková hořkosladká, sladká, protože japonský studio Tango Gameworks oznámilo novou hru, což by pochopitelně dalo fanouškům velkou, velký důvod k radosti, optimismu, protože Tango jsou autoři Evil Within, nebo teďka momentálně dodělávají Ghostwire Tokyo, pozor, Hero Dice, jak se tenhle nový titul jmenuje, míří jenom na mobily a tablety, konkrétně na operační systémy iOS a Android. Tým, který založil otec Resident Evilu Shinji Mikami, navíc momentálně plánuje tenhle ten titul uvíst jenom na japonském trhu. Má se jednat o tahovku, která kombinuje prvky deskovek a bojovek z hrdiny. Hráči mají házet kostkou, aby určili akce svého hrdiny a můžou vyložit do bitvy taky karty s nejrůznějšíma efektama. Do hry se můžou zapojit a čtyři lidi současně hrát, můžete pochopitelně taky solo a vít by tenhle ten titul měl v Japonsku už letos na jaře. Místní hráči se můžou dokonce předregistrovat, ale tato informace vám zřejmě k ničemu nebude. O tom, ale zda vyjde Hero Dice později třeba taky na západě se bohužel v tuto chvíli vůbec nemluví. Myslím, že teda s ohledem na to pouštět se do nějakého hlubšího rozboru by momentálně nemělo smysl. Konec konců stejně bychom čerpali jenom z přeložených informací z Google Play nebo App Store, protože oficiální stránky jsou pochopitelně taky hmm výhradně v japonštině a vzhledem k tomu, že ten titul byl právě představený, tak žádných podrobností extra se nám nedostává. Důležitý ale na tomhle místě zdůraznit, že Hero Dice je první mobilní hra od studia Tango Gameworks, jejím vydavatelem je pak společnost Zenimax Asia, to je pochopitelně větev gigantů Zenimax Media, který loni v březnu koupil Microsoft a následně se stal součástí Xbox Game Studios. Pro fanoušky Mikamiho je v tomhle případě ale možná zdaleka největším překvapením ta skutečnost, že tým našel čas a chuť věnovat se nějakému dalšímu projektu Já, bokem, zatímco dodělávají samozřejmě ten zmíněný Ghostfire Tokyo a navíc už mnoho let skalní jádro fanoušků doufá v pokračování Evil Within a nebo skutečnosti, že by se Shinji Mikami pustil do vlastního survival hororu, jehož vývoj by sám vedl, protože na tomhle místě musíme ještě jednou zdůraznit, že Ghostfire Tokyo vzniká sice pod dohledem a dozorem Shinjiho Mikamiho, ale on ho neřídí, jeho vývoj není jeho designérem. Hmm. Já teďka pro vás budu mít pár takových jako filmových věcí, první z nich, nebo seriálových, první z nich je Sonic. My víme, že druhý film se Sonicem dorazí už v dubnu, je na dohled, ale díky Super a všem těm reklamám, který projeli tím internetem, tak došlo na spoustu dalších oznámení a došlo k oznámení, že vznikne i třetí film, tedy Sonic 3. A nad rámec toho ještě taky pro ten kanál Paramount Plus vznikne seriál s Naklesem, takže spin-off seriálový. Naklese bude mluvit Idris Elba, stejně jako ho dabuje teďka, nebo bude dabovat v tom nadcházejícím filmu Sonic 2 a tenhle ten, film, tenhle ten seriál zatím nemá nějaký konkrétní datum vydání, mluví se jenom o tom, že by měl být k dispozici až v příštím roce, s tím, že ten třetí film, tak ten už vůbec nemá žádný, žádný termín, tady opravdu se čeká zejména na tu dvojku, až to projede a tak jako se to sedne, tak pak teprve se budou mluvit o trojice, ale vznikne a to je minimálně potržení toho, že skutečně se Sonic podařil a opravdu jako patří právě na ty nejvyšší příčky v tabulce filmů, herních adaptací. Ve světě filmů zůstaneme i na další novinky byste náhodou hledali program na dnešní večer, tak já mám pro vás něco, co vám můžu doporučit, co si můžete pustit třeba teď hned, a to je nový dvouhodinový dokument, který se jmenuje Lemmings Can You Digit, It. Je k dispozici na YouTube, tam měl premiéru tento týden, hned na začátku, někdy v pondělí, a i když to slavnostní promítání proběhlo ve skotském Dandy už loni v prosinci. Filmy k dispozici na YouTube pochopitelně zdarma, jak jste asi pochopili, tak připomíná 30. výročí série Lemmings, jejíž první díl vyšel 14. února 1991. Jedna. to znamená technicky už před hmm. 31 lety. Nejen původní autoři ve snímku vzpomínají na zrod této slavné značky, ale ten film chce taky reflektovat, jaký měla vliv na celý britský herní průmysl a videoherní kulturu vůbec. Podle studia Exion, která za tím filmem stojí, má dokument oslavit všechno, co udělalo původní hru tak výjimečnou, a to právě včetně města Dundee, kde vznikla, kde měl tenhle ten film premiéru loni v prosinci, jak jsem říkal, a kde právě sídlil původní vývojářský tým ze studia DMA Design. Dneska ho známe pod názvem Rockstar North, protože pochopitelně později dal světu ten stejný tým série GTA, což jenom dokládá, že přece jenom když se chce, tak to jde vystoupit z vlastního stínu. Samotná značka Lemmings dneska patří společnosti Sony, ta ji získala v 90. letech společně s tehdejšími Psygnosis, co by vydavatelem Lemmings. Dosud posledním příspěvkem v této sérii se stala mobilní hra, jednoduše pojmenovaná Lemmings, která vyšla na přelomu let 2018 a 2019 pro iOS, Android. Mluvili jsme tady o ní už v té době, kdy vycházela a větších posledních her jsme se dočkali na PS3, PSP, Vitu. Od té doby si bohužel značka dává pauzu, což si myslím, že je trochu škoda, vzhledem k tomu, jak enormní popularitě se v těch předchozích desetiletích těšila, ale třeba se nějaký comebacku dočkáme. Hmm. No a já ještě jednou k Paramountu a k Paramountu Plus, protože uh, došlo k potvrzení uh, zase před premiérou uh, první série, v tomto případě seriálu Halo, že vznikne i druhá série nebo druhá sezóna. Uh, takže 24.3. teprve dorazí ta jednička, ale dvojka ta už dostala zelenou. Uh... Co k tomu jako vedlo, to samozřejmě můžeme jenom tak jako odhadovat. Třeba od magazín Deadline říká, že to asi může být způsobený tím, že pro tu jedničku vzniklo spoustu drahých kulis, drahých efektů a podobně. Ale samozřejmě ono už se asi dopředu očekávalo, že to bude roztažení na víc sezon a je to ostatně takový trend, že prostě něco odstartuje, ale ten výhled interní ten plán je prostě delší, takže pak už se to nagle oznamuje. Stále by ale mělo platit, že po uvedení té první sezony tu sérii opustí showrunner Kyle. Kane a přivezme to nový showrunner, pravděpodobně David Wiener, který se tomu tedy bude věnovat. Uvidíme, jestli tomu jako vdechne nějaký jiný ráz. To samozřejmě budeme muset posoudit, až bude dispozici ta druhá sezóna, poté co už to první zhlídne, ale asi by to spíš nemělo ovlivnit, si myslím, to celkový směřování a všechno, co už jsme tady o seriálu Halo řekli, nemá smysl tady opakovat. Moje další zpráva je bohužel z kategorie Depka, protože společnost Nintendo uznámila, že uzavře svůj digitální e-shop určený pro handheld 3DS a konzoli Wii U, a tedy od března 2020 2023, příštího roku, nepůjde kupovat digitální hry touhletou cestou, ani si stavovat demoverze nebo třeba free to play tituly. Po nějakou dobu bude ale ještě možný i v budoucnu znovu stáhnout věci, které jste si koupili už dřív, ačkoliv na tomhle místě Nintendo neupřesňuje, jak dlouho to půjde. Nintendo k tomu říká, že jde o přirozený cyklus každého produktu, taky zdůrazňují, že dávají svým zákazníkům a fanouškům dopředu dost dlouho vědět, víc než rok, tak aby se měli čas lidi připravit, nastavit si ty věci, vyzkoušet si je třeba naposledy, ale na tomto místě musí padnout to, co padá vždy při těchto příležitostech mnoho her, který bylo distribuováno čistě digitální cestou a to pro 3DS a Wii U platilo z velké části, nebo skutečně to není zanedbatelná část, tak zmizí. Zmizí na dobro a nebudou k dispozici. A hmm. ačkoliv nic z toho ani vzdáleně nelegitimizuje piráctví v pravém slova smyslu, tak je opravdu obrovská škoda, že pořád v roce 2022 společnosti jako Nintendo nedělají víc pro to zachování digitálního dědictví, zejména v případě her, do kterých si už investoval, u nich by mělo být dneska možné už technicky vyřešit to, aby si k ním měl přístup skrz emulaci i v budoucnu, aby si nepřišel o ně, nepřišel k o ten přístup k ním a aby se nestalo, že budeme třeba deset let čekat na to, zda vůbec se někdy vrátí znovu do hry a až se do hry vrátí, tak aby nebyl nucený za ně platit znovu. To všechno je obrovská škoda, protože tím ztrácíme nejenom něco jako zákazníci, ale co by hráči, co by celá komunita, protože část her tím fakticky může přestat prostě existovat. Můžete namítnout, že jsou to menší tituly, určitě zase VGC hmm. připraví takový ty komplikovaní a dlouhé dlouhý seznamy toho, co přesně skončí někdy v propadlosti ale i kdyby to byla jenom jedna jediná hra, je to prostě škoda. Je to zbytečný hlavně, já to tak tak vnímám. No, uh, jsme každopádně na konci, moje poslední zpráva je vlastně taky taková herně filmová. Uh, věřte, nevěřte, možná, možná se v Avalanche Studios pracuje na pokračování herního Mad Maxe z roku 2015 a prozradila to možná pravděpodobně osoba, o který byste to vůbec nečekali. Jméno digitální designerky Wendy Fock jste asi nikdy neslyšeli, uh, nicméně tahle žena dostala pozvánku podle svého tweetu který je stále aktivní, pozvánku do Avalanche Studios, do New Yorkský pobočky a proto, aby naskenovala svoji tvář do hry Mad Max 2, říká. Aby tam hrála rebelku, říká. A odkazuje skutečně vlastně na konci toho tweetu i na herní twitterový účet Mad Maxe, takže je skoro vyloučený, že by si to spletla. Hmm. A opravdu vlastně ten příspěvek je takový dost jako všeříkající, ona tam prostě sedí v takovém tom, tom, rigu těch, těch fotoaparátů, který prostě mají oskenovat tu její tvář, takže to se zdá být jako věrohodný. zatím internet nedopátral, jestli to je skutečně nějaký kout prostě studia Avalanche, ale prostě to, co tam píše, je zcela jasný a poukazuje to na to, že nějaká taková hra vzniká. A já si nemůžu představit, že by se jako spletla v tolika bodech. To znamená v určení toho, jaký studio na tom dělá, co je to za hru a ještě na jaký účet odkazuje. A spletla a zároveň trefila v tom smyslu, že kdyby se spletla, že to všechno vlastně potenciálně dává smysl. No právě. Takže takže je to možný. Hele, pro mě dobrá zpráva, mě se to totálně, líbilo a pokračování a třeba bych si fajn. dal. Jo, hele, jako, jo, proč ne? Navíc já mám tu sérii, jako filmovou sérii, rád a vlastně mě docela bavila i, ta, jako, i, ten, i ten poslední uh, film. Takže já jsem pro a uvidíme, se na to avalanč nějak zareagujou, jestli to oznámějí, nebo si to prostě nechají na někdy a pak jenom řekneme, jo, jo, tak to byla ta naše Wendy Fock, která to prozradila. I to je rok 2022 z pohledu herního průmyslu. Takhle se můžou taky no, prozradit nějaký budoucí potenciální pecky. Díky moc krát, že jste sledovali náš novinkový souhrad, snad se vám to líbilo. Brzy se uvidíme u nějakého dalšího videa a pokud náhodou nás stále nemáte dost, tak zabruste do archívu. Dneska se chystáme vysílat, respektive z vašeho pohledu jsme pravděpodobně vysílali Cyberpunk, články na webu, však to znáte. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.